Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku Dvojčata. Tak se pěkně uložte do postýlek. Začínám vyprávět. Byl jeden král a jedna královna. Ti neměli žádné děti a byli proto oba tuze smutní. Jednou, když spolu koukali z okna, přišla sem jedna stará žena se 7 dětmi. Jedno menší než druhé a to nejmenší chovala na ruce. Prosila, aby jí něco dali, že nemá těm dětem co dát jíst. Tu se králová dala do pláče a plakala, až jí srdce usedalo. A když se jí ta žena ptala, proč pláče, řekla, jak pak nemám plakat, když tě vidím se 7 dětmi a nemáš jim co dát jíst. A já bych jim měla dost co dát jíst. A nemám ani jedno děťátko. Ta žena povídá, neplačte, paní králová. Vy si můžete lehce k dětem pomoct. Pán král má rybník a v něm má ryb dost. Ať dá jednu vylovit a vy si ji uvařte a jeste. Co nesníte, dejte kobyle. A co kobyla nesní, dejte psici. A co psice nesní, ty kůstky zakopejte do zahrady. Když potom přišel čas, dostala králová 2 krásné synáčky. Kobyla dostala 2 hříbátka běloušky, psice 2 pejsky hnědoušky a v zahradě vyrostly 2 proutky jako 2 mečíky samorostky. Ti 2 synáčkové králevici rostly, ale ne tak, jako jiní lidé pomalu rostou. Když jim byl rok, byli jako 7letí chlapci. Když jim byly 2 léta, byli jako hoši, co mají 14 let. A když jim byla 3 léta, byli už dospělí jako jiní 21letí mládenci. A byli tak jeden druhému podobní, že ani král otec jednoho od druhého nemohl rozeznat. Když tak už byli vzrostlí a šli k otci a řekli, otče, my půjdeme do světa. Jděte, řekl král, abyste něco zkusili a k něčemu se naučili. Tak dobře, každý si vzal jednoho koně bělouška, jednoho psa hnědouška a ten jeden meč samorost. Pak si sedli na bělouše a jeli. A jeli pořád, až přijeli do jednoho hustého lesa. V tom lese stál veliký dub a před tím dubem rozcházela se cesta na 2 strany. Jedna šla vpravo, druhá vlevo. Když ti 2 bratři k tomu dubu přijeli, nevěděli, kterou cestou se mají dát. Tak ten starší povídá. Víš ty co, bratře? Rozejdeme se, však není dobře, abychom pořád spolu jeli. Ty jeď jednou cestou, já pojedu druhou. A tu do toho dubu zarazíme každý svůj nůž, abychom měli znamení, až se do dne, do roka zas vrátíme. Najde-li ten, kdo tu z nás bude dřív, druhého nůž, po obou stranách čistý a bez rezu, bude vědět, že je ten druhý zdráv a tak tu počká, až se vrátí. Bude-li ale druhého nůž na obou stranách rezavý, bude vědět, že druhý je mrtev a tak už čekat nebude, ale rozejde se domů sám. Tak se spolu rozloučili a starší jel potom cestou vpravo a mladší vlevo. My se zatím podíváme za tím starším. Ten starší jel dlouho, dlouho lesem, až se konečně dostal ven a přijel do jednoho velkého města. To město bylo celé vnitř i zevnitř černým suknem potaženo na znamení smutku. Blízko u brány byla hospoda. On tam vejde a ptá se hospodského, co nového a co ten smutek znamená. Hospodský povídá, o, milý pane, vy musíte zdaleka být, že ani nevíte, jaké my tu máme neštěstí. A jaké? Vidíte tamhle tu skalku v lese, pod ní tu kapličku? Tam v té skalce zdržuje se už od mnoha let velikánský drak. A každý rok musíme mu tam do té kapličky dát k sežrání jednu panu, na kterou padne los. A kdybychom tak neudělali, zadávil by nás všecky a celé město vyskazil. Ale letos,
Letos padl los na jedinou dceru našeho krále. Král sice rozeslal posly na všechny strany světa, kdyby se někdo našel, kdo by draka zabil a dceru jeho vysvobodil, že by tu jí dal za manželku a k tomu půl království. Nepíma tůze rád, protože je pana nadmíru krásná a hodná. Ale potud nikdo se ještě na to nevydal a tak už zítra ji mají na smrt vyvést. Tedy vydám se na to já, řekl králevic. A hned šel ke králi a pověděl mu, že on chce toho draka zabít a dceru jeho vysvobodit. Král byl z toho velice potěšen a slíbil, že mu ji dá za manželku a k tomu půl království. Na druhý den ráno vyvedli panu do kapličky, králevic vsedl na svého koně Bělouše, vzal sebou psa Hnědouše a po straně si připásal svůj meč Samorost. A tak jel do skalky a postavil se před jeskyní, z které ten drak vycházel. Tu najednou počne pest Hnědou štěkat, kůň Bělouš se vzpínat a meč Samorost mrskat se králevici v ruce jako živý had. Z jeskyně ozval se hlas, jako když hřmí. Mám-li tu už svou potravu? Máš a budeš jí mít dost. Tu drak vystrčil z jeskyně hlavu a když uviděl králevice k boji připraveného, zařval, až se skála zatřásla a stromy se ohýbaly, z očí mu jiskry sršely, z nosu valil se dým jako dva sloupy a z hlavy mu šlehal plamen. Ale králevic nemeškal a obořil se na něj mečem Samorostem. Pes Hnědou štrhal ho zuby a kůň Bělou škousal ho a kopal kopity. Dlouho ta půtka trvala, až se konečně rozhodla naštěstí králevicovo a na neštěstí drakovo. Drak ležel zabitý, 33 sáhů z déli a krev z něho valila se jako řeka. Král nevěděl radostí, co má počít, když mu králevic přivedl zase dceru zdravou a veselou a hned poručil, aby to černé sukno sundali a celé město, aby potáhli červeným suknem na znamení radosti. Brzy potom vyplnil král, co slíbil, a dal králevicovi svou dceru za manželku. I přijal ho spolu za krále a po smrti své za svého nástupce. Tak potom byli všichni nějaký čas vesele a šťastně živí, ale dlouho to netrvalo. Jednoho večera hleděl mladý král oknem a viděl k půlnoční straně hluboko v lese veliké světlo. Druhého večera viděl to světlo zas a třetího zas. I podívil se tomu velice a řekl své paní: divná věc, má zlatá paní, už jsme nyní bezmála rok, a potud jsi mi ještě neřekla, co to světlo tam v lese znamená, které každého večera vidím. Mladá královna velice se toho ulekla a prosila ho: nežádej sobě to vědět, na to nemysli. Bylo by to na tvé i na mé neštěstí. Ale jemu to nedalo pokoje. I usmyslil si, že se tam příští noc sám podívá, co by to bylo. Když se pak už setmělo, připásal si mladý král svůj meč Samorost, osedlal si svého koně Bělouše a vzal sebou psa Hnědouše a jel do lesa k tomu místu, odkud se ta záře svítila. Ale čím hloub do lesa přicházel a čím blíž toho místa byl, tím více tratila se záře. Až potom už tu samou tmu v tom pustém a neznámém lese nemohl dát. I slezl z koně, a že bylo zima, rozdělal si oheň, přikládal a ohříval se. Nenadále vyskytla se tu odněkud stará babice. Ojich, panáčku, zima, zima! A celá se zimou třepetala. Pojď sem, babo, ohřej se. Ojich, ráda bych, ale když já se toho vašeho koně a toho psa bojím. Nic se neboj a sedni k ohni blíž. Ale, zlatý panáčku, dovolte, abych jen toho koně, toho psa trochu tím proutkem švihla a od ohně odehnala.
tu vytáhla proutek, švihla koně Bělouše a psa Hnědouše a hned oba skameněli. A než se toho mladý král nadál, přitočila se k němu, švihla ho proutkem a hned taky skameněl. Nyní je čas, abychom se podívali, co ten mladší bratr Kralevic dělá. Ten mnoho cizích zemí sjezdil a mnoho divných věcí viděl. A když už docházel rok a den, vracel se zas domů a přijel lesem k onomu velkému dubu, kde se byl s bratrem rozloučil. Když tu bratra nenašel, vytáhl z dubu jeho nůž a velice se ulekl. Nůž byl po jedné straně celý rezem pokrytý, ale po druhé se lesknul jako sklo. Bratr není ani živ, ani mrtev, pravil k sobě sám. Ale dobře s ním není, půjdu ho hledat. Hned obrátil koně a jel za bratrem tou cestou vpravo. Jel dlouho, dlouho lesem, až se konečně dostal ven a přijel do toho velkého města a zrovna také do té hospody u brány, jako před rokem jeho bratr. Hospodský, jak ho uhlídal, hned ho s velkou úctivostí přivítal a pravil. Ach, vaše královská milosti, jakou radost ráčili jste učinit. 3 dny hledáme vás na všech místech a její milost, vaše krásná paní králová, ani se nedá potěšit. Hospodský myslil, že je to mladý král, protože ti dva bratři byli k sobě tak podobní, že nikdo jednoho od druhého nerozeznal. Z té řeči mladší Kralevic už věděl, že tu bratr jeho byl a čím, ale nechtěl se prozradit. A když se to rozneslo, že se mladý král zase vrátil, přišli pro něj dvořané a vedli ho do hradu. Mladá králová s velikou radostí běžela jemu naproti, líbala ho a domlouvala mu. 3 noci jsem pro tebe oka nezamhouřila a co jsem strachu o tebe vystála, že tak dlouho nejdeš a co se ti stalo? On ale mlčel a když se ho ptala, kde tak dlouho byl, vymlouval se. Byl jsem na lovu, přišel jsem hloub do lesa a zabloudil jsem. Tak se s tím ona spokojila. Ale když nastala noc a všichni šli na odpočinutí, položil Králevic do lože mezi švagrovou a mezi sebe svůj meč Samorost. Králová se tomu divila a ptala se ho, co to znamená a že to dřív nikdy nedělal. On ale pravil. Učinil jsem slib, že se po 3 dny a po 3 noci tebe ani nedotknu. Neptej se, krásná paní, proč? Však Boh dá, brzy se dozvíš. Hned už prvního večera pozoroval Králevic, když kouknul oknem, že bylo na půlnoční straně v lese veliké světlo. Druhého večera viděl to světlo zas a třetího zas. I ptal se králové. Pověz mi, krásná paní, co to světlo tam v lese znamená, které každého večera vidím? Ona se tomu podivila a pravila. Však jsem tě už jednou prosila, abys to sobě nežádal vědět, ani na to nemyslil, a protože by to bylo na tvé i na mé neštěstí. Králevic neříkal nic, ale hned si pomyslil, že tam v lese u toho světla musí svého bratra hledat. Druhý den, když se už setmělo, připásal si svůj meč Samorost, osedlal si svého koně Bělouše, vzal sebou svého psa Hnědouše a jel do lesa k tomu místu, odkud se ta záře svítila. Ale čím hloub do lesa přicházel a čím blíž toho místa byl, tím více tratila se záře, až potom už pro samou tmu nemohl dál. I slezl z koně a že bylo zima, rozdělal si oheň a přikládal a ohříval se. A když se mu oheň rozhořel, ohlédl se Králevic kolem a viděl podle sebe skamenělého koně, skamenělého psa a poznal svého skamenělého bratra. V tom se mu tu odněkud vyskytla stará babice. Och, jich panáčku, zima, zima. A celá se zimou třásla. Pojď, babo, a ohřej se. Och, jich ráda bych. Ale když se toho vašeho koně a toho psa bojím. Neboj se, babo, nic a sedni si k ohni blíž.
Ale, zlatý panáčku, dovolte, abych jen toho koně a toho psa trochu tím proutkem švihla a od ohně odehnala. Tu vytáhla proutek, švihla koně Bílouše a hned skameněl. Ale pes Hnědouší uskočil, štěkal a skákal okolo baby. Baba po něm šlehala proutkem, ale pes nikdy jí do rány nepřišel. Králevic měl už od počátku na babu dobrý pozor a vida, co dělá a že mu už koně Bělouše skamenila. Přiskočil k ní, když se tak rozháněla po psu a vytrhl jí pozadu z nenadání proutek z ruky. Teď tě mám, zlořečná babo, a běda tobě neuděláš-li, co poroučím. Na kusy tě dám tomu Hnědoušovi roztrhat. Ochý, zlatý panáčku, ochý, všechno vám udělám, jen mi ten proutek zase dejte. Tuhle těm třem kamenům a mému koni dej zase život. A nedáš-li, babo? Dám, panáčku, dám. Tuhle máte skleničku s živou vodou. Pokropte ty kameny a budou zase živy. Sama jsi zkazila, sama naprav. A baba musela poslechnout. A jak ty čtyři kameny mladého krále, psa Hnědouše, a ty dva koně Bělouše pokropila, hned obživli, jak by je byl ze sna probudil. A tu máš odplatu za svou práci, pravil králevic a jednou ranou babě svým mečem samorostem hlavu stěl. Ale tu najednou, jako by byl hrom udeřil, a tak se země zatřásla a místo baby stála před králevicem krásná, tak krásná pana, že se až bál na ní podívat a děkovala mu, že jí z dlouhého a zlého zakletí vysvobodil. Já jsem královna této země, povídá ta pana, a tu jsou moji poddaní. A když se králevic po nich ohlédl, viděl místo lesa veliké, krásné město a ze všech stran hrnuli se k němu lidé. Staří, mladí, vzácní a prostí a všichni mu děkovali za vysvobození a jmenovali ho svým králem. Potom se ti dva bratři s velikou radostí zas vrátili do hradu a mladá králová nemohla ani svým očím uvěřit, když viděla, že tu má místo jednoho pána dva. A pak mladší králevic jí všechno pověděl, co se stalo a proč dával mezi ní a mezi sebe do lože meč samorost. Brzy potom byla hlučná svatba toho mladšího králevice s tou královnou, co byla zakleta v lese, a trvala celé 3 neděle. To vám bylo radovánek a veselostí, a co pití a jídel. Ten, co to povídal, také tam na té svatbě byl. Koláčky jed a víno pil. Škoda jen, že nic neužil mimo laskomín. Nezapomeňte se zapsat do kanálu. Dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc!